Včera jsem si pěkně naběh, protože točím video na nějaký politický témata a kdybych si den počkal, tak už mám sadu nových informací, které bych mohl točit. Takže se k něčemu musím vrátit trošku. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Včera jsem točil nějaký teda video na nějaký politický témata, jak jsem zmínil, a chci se vrátit k tomu tématu rozpadu koalice lidovců, protože včera večer to opravdu dopadlo, že zrušili lidovci tu jakoby koalici a chtějí jít do voleb jenom s podporou starostů. Myslel jsem, že už to nechám bejt, ale pak jsem nad tím nějak přemýšlel a pustím se do toho, jo. Podívám se na to z takových tří úhlů. Nejdřív povíme něco o tom, jak teda proběhlo to zrušení koalice, nějaký takový info, pak tomu řeknu nějaký svůj názor a pak se ještě zamyslím nad tou 10% hranicí, jak to se historicky vyvinulo a o čem to celý je. Takže jdem na to. Takže k té koalici. Lidovci a starostové vlastně uzavřeli volební koalici, protože chtěli jít sebevědomě do voleb s tím, aby vlastně byli rovnocenní partneři. Starostové jakoby asi byli trošku víc na koni tím, že... Tím, že předtím kandidovali s Topkou a jako relativně úspěšně, tak si teď asi mysleli navíc. Samozřejmě čelili tomu, že ta koalice musí dát 10%, ale hodně si tomu věřili. Konkrétně volební sněm KDU-ČSL schválil tu koalici v květnu, relativně většinově. A teď o dva měsíce vlastně později, v červenci, celostátní výbor zase tu koalici vlastně jako stornoval s tím, že chtějí jít do voleb jen s podporou starostů. A vysvětlili to vůli voličů, přímo Bělobrádek teda, jo, protože ten byl velký obhájce té koalice, takže ten přímo to označil jako, že vyslechli tu vůli voličů. A takový to druhý nepřiznaný byl hlavně tlak ze spoda, tlak z regionů. Tak odzdolal tom celé hodně novináři, že tam byl ten největší názor na to, aby ta koalice nepokračovala tak, jak byla. Říkal jsem si, že názor nechám napak, ale ty vůle voličů, jo. Vůle voličů je vůle 4000 respondentů prostě předvolebních průzkumů, no to je jedno. Celkově to označujou, že to je jenom formální změna, protože hlavní rys toho je, že vlastně ty starostové zůstanou na těch kandidátkách, tak jak už jsou teďka sestavený, respektive nabízejí jim to lidovci, protože starostové si to musí taky ještě schválit. A takže je to jen formální změna. A pravděpodobně teda ty starostové s tím budou v pohodě, protože jako co jim jiného zbývá. Je to i nějaký rys pragmatismu, což oni tím sami argumentují, ale jakoby to je hlavní znak vlastně lidovců, jak jsou jakoby pragmatický, jo, kdo jim jako moc nefandí, tak by řekl, že jsou až jako vyčuraný, vychcaný, že jo, ale jsou jakoby takhle politicky pragmatický, jo, proč takhle jako riskovat, když to je vlastně zbytečný. To, jak zásadní obrat byl, ukázalo i to, že vlastně Čunek, který jako z toho celostátního výboru byl jeden z těch hlavních kritiků, tak ten vlastně ještě odešel před tím hlasováním, asi na nějaký povinnosti, tím, že řekl novinářům, že jeho hlas už ani není potřeba, jo, takže prostě to hlasování bylo jednoznačné. Takže to je k tomu, co se stalo, a uvidíme teď, co na to řeknou starostové. Co si teda o tom myslím? Jako důležité je ten, že tam byl fakt ten tlak z dola, tlak z těch regionů. Byl rád, když vlastně revitalizoval tu stranu po tom, co vypadli ze sněmovny, tak se soustředil právě na to, aby nejvíc posílili ty regionální a místní struktury. Aby ty jednotliví lidovci v těch svých prostě organizacích, aby oslovovali svoje okolí, svoje voliče, aby to šlo takhle od spora nahoru. Takovýhle demokratický princip. Takže pokud jakoby opravdu šlo o tenhle ten tlak z těch regionů, tak pak dává logiku to, že na to přistoupili a dá se to pochopit. Jo. Je to takový vyšší důvod, kdo ví, jak to budou pak komunikovat dál. A jak se to celý, jakoby, jaký to vzbudí dojem. Ten pragmatismus zatím já se samozřejmě cením, protože taky ta politika je prostě o těch kompromisech a o té špinavé politické práci, dá se říct. Ale jak jsem zmínil, jo, dá se to vnímat i prostě jako takový to vychcánkovství lidovců, který prostě za každou cenu se chtějí udržet do těch svých koryt. No, takhle to asi ta interpretace bude, pokud už si toho někdo všimne, že tam byly tyhle ty šachy, protože samozřejmě problém byl, že o té koalici za tolik lidi nevěděli, tak se to určitě může interpretovat právě těma korytama. No to tak fakt jako vypadá, jo, protože
když se sestavily ty kandidátky a už ty konkrétní lidi věděli, jakoby v nějakých jsou pozicích a jakou mají šanci se dostat do té sněmovny, včetně samozřejmě těch, co tam už teďka jsou, tak vlastně když najednou předtím byl ten strach, že by nemuseli ani přelíst tu hranici a oni by přišli prostě do té své pozice, tak se každý ten jednotlivý musel začít toho bát. Jo, a to, že je odvážný, já nevím, Gazdík s Bělobrátkem, tak to těm jako jednotlivým prostě politikům, který chtějí jakoby na to svý místečko, prostě těm to nevysvětlí, že jo. Takže tohle je i trošku ten tlak ze zdola, tlak od těch lidí na těch kandidátkách, aby jakoby ta jejich práce nepřišla vniveč, aby vlastně zůstali u toho válu tak, jak chtějí, no. Určitě ty odvahy zatím si prostě cením a ta retorika zatím se mi líbila, jo? Že česká politika potřebuje odvahu a že prostě kdo neriskuje, nic nezíská a že stejně těch 10% potřebuje, aby něco ovlivnili a nakonec tohle všechno takhle zahodili. Jo? Ale ani se tolik k tomu nedivím, jo? Protože mě třeba ta odvaha nějakým způsobem imponuje, ale jakoby reagují na to nějaký regulární jako řadový voliči. Jako zajímají se o to, je jim nějaká odvaha jakoby sympatická. Jo? Jako jde o ty emoce, jde o ty jakoby příběhy z těch lídrů a to, jak jakoby mluví, ale já nevím, no, ta odvaha těm Čechům moc vlastní není, jo. My jsme byli odvážní asi jenom prostě v těch chvílích největší krize a zvlášť, když to byla taková jakoby bezpečná odvaha, jo, že já nevím, no, nebudu tady dělat nějaký historický exkurs, ale nemyslím si, že jsme nějak super odvážní, spíš tak jako zdenucení, no. Takže jako mít to nějakou hodnotu jako na vlajku nějakou, s kterou jdu vpřed, tak to asi jako moc dobře nefunguje, no. Takže to rozhodnutí samozřejmě je nutné respektovat, ono to fakt asi nic moc nezmění. Je to trochu škoda, ten projekt byl jako sympatický, ale vlastně ono to je kosmetická změna, jo. Oni nemusí měnit logo, nemusí měnit ani ty volební klipy, můžou se furt Bělobrádek s Gazdíkem objímat. Protože to jsou prostě lidovci s podporou starostů a to, jestli to je koalice nebo s podporou, to je prostě jejich interní věc, jo, jak si to oni uspořádají. Jo, a proto to zmiňuji v pak další části o těch 10%, jo, že to je prostě jakoby jedno, jo, nic moc se nezmění a jde jenom, že prostě takhle jakoby strapnili trošku. No. Takže se strapnili asi před komentátorama, politologama, přede mnou, před Stigurem, ale jako v posledku to nic moc jako nezmění. No. No a ta třetí část, to je těch 10% a ten rys těch koalic. Jo. Tenhle ten prvek, těch 5% za každou stranu v koalici, to je vlastně od roku 2000, jak už je známý, jak se říkalo, vlastně z dob velký koalice, kdy vlastně, když ODSka z ČSSD uzavřeli velkou koalici, tak chtěli změnit volební systém tak, aby to nahrávalo víc tím většinovým uspořádáním, aby maximálně byla koalice dvou stran a tak. Takže oni vytvořili ten velký zákon, velkou jeho část ústavní soud zrušil, ale třeba tuhle tu vlastně klauzuli o těch 5% tam nechali, protože prostě neodporuje ústavy, je to o nějakým čísle. Předtím to fungovalo tak, že vlastně za dvě strany bylo 7%, že potřebovali, když byly tři strany, potřebovali 9% a když 4, tak 11%. A proč tam tyhle ty procenta vlastně jsou? Jo, jakoby z mýho pohledu by tam ty procenta jakoby vůbec být vlastně nemuseli. Jako čím si pomůže ta koalice, čím si ty dvě menší strany pomůžou, když se takhle spojí. Samozřejmě jakoby spojí se ty elektoráty, spojí se ty voliči, to znamená, když každá strana má 3, tak oni se spojí a mají nejenom vlastně 6% a přelezou to. Jo, takže dobře, takže to jim jakoby pomůže, ale to je jenom za strach těch velkých stran, aby se jim tam někdo nepřisral, takhle někdo malej, protože oni sami mají těch svých 30 a 15 a 20%. Tak co jim vadí, že jim tam někdo takhle přeleze? Oni jsou samozřejmě radši, když tyhle ty vypadnou, protože ty ztracený hlasy se přičtou mandátově k těm stranám, který tam jsou, že jo. Takže je to jenom prostě jakoby taková zášť těch větších stran určitě malým mně přijde. Jo, takže obecně bych tam žádný tenhle limit ani třeba nemusel být podle mě. A dobře, když už, tak ať je jako relativně mírný, jako těch 5-10%. To znamená jakoby významově, jako když se spojí dvě strany, že najednou mají jakoby dvojnásobek vlastně hlasů, ale nebo dvojnásobní jakoby potenciál, ale to je jakoby zvláštní, protože jako čím si ta, dobře, pomůžou si tím, že mají třeba vygenerují víc osobností na ty kandidátky, jo, ale za strana velká, já nevím, ČSSD, tak ty by měli přece mít tolik osobností, že by to měli zaplnit sami sebou, jo, ne, ano, je super velká strana, ale těch osobností tam moc jako zase nemají, no, tak ono to je jakoby zvláštní. No, takže čím si pomůžou, mají víc jako lidí na kandidátku, dobře. Pomůžou si tak, že se jim sečtou ty hlasy, ale podle mě to nutně není, jakoby, že to je to plus to.
protože těm voličům pravověrným tohle třeba může vadit, jo, takže si pomůžu těma hlasama, ale zase jim to generuje spoustu nějakých potíží. A ta koalice nemá jakoby dvojnásobnou šanci na úspěch, jo, protože prostě mají nějaký vyšší náklady, musí jet náročnější komunikace, ať už jako interní mezi těma dvěma partnerama, ale to komunikovat vlastně voličům, jak jsme teďka viděli na téhle koalici, jo. Nějaká ta domluva je složitější, potom to uspořádání potom. Jo, ta koalice už má tolik problémů, že ještě jí házet takhle klacky pod nohy je prostě umělá věc, jo. Nevidím to tam, úplně nutně. Navíc je z toho strašně čišit, jakoby ještě z těch dob velký koalice, fakt ten útok na tu čtyřkoalici tehdejší. Jo, protože prostě je to zbytečný. Oni ty strany, jak teďka uvidíme se starostama a lidovcema, oni můžou tu spolupráci udělat tak jako tak, ale udělat ji méně transparentní. Jo, když to je koalice, tak je to fakt na základě nějaký smlouvy a na nějaký rovnocenný partnerství. Ale když to udělat nechtějí, tak to můžou obejít. Můžou udělat lidovci s podporou starostů. Což je teďka přesně ten stejný rys. Oni můžou si udělat tuhle podporu a můžou uzavřít spolu nějakou interní dohodu, která bude naprosto totožná té dohadě s té koalici a je to o slovíčkaření. A najednou, když to je s podporou 5%. A nebo můžou udělat jako společnou stranu, která se může jmenovat lidovci starostové. Takže zase opticky to bude vypadat stejně. Jo, a mají zase jenom 5%. Takže proč, jakoby, když zrovna se rozhodnou pro tu koalici, tak proč tam tomu házet takhle zuřivě prostě klacky pod nohy, jo? Je to zbytečný, ale jako zase nad tím rozčilovat, jako celý ten náš volební systém má hodně pravidel, který se dají jakoby víc či méně prostě kritizovat. Takže tohle je jenom tak, no, jako že to je prostě účelový krok, který akorát prostě dělá komplikaci těm malým stranám, jo. Je to správně, špatně? To je otázka, když ty strany jsou tak dobrý, tak by přece měly oslovit i víc voličů, že jo. Třeba lidovci, když se inspirují prostě CDU z Německa, což je největší strana, že jo, potom socani, tak jakoby, tak ať jsou taky takhle velký a nemusí mít vlastně koalice, že jo. Takže tak, no. Tak to je všechno, to bylo tohle moje krátký video, tady z toho mýho politického místa musel jsem auto trochu otočit, abych vůbec byl trošku vidět, protože jsem se svíně svítí jak prase, takže panorama je trošku jiný, včetně tady svatozáře nade mnou. Chtěl jsem točit něco trošku jiného, ale to stihnu ještě zítra. To nebude politika, zkusím otevřít nový playlist managementu a to by bylo pro teď všechno. Takže pokud se vám pokec líbil, tak to lajkněte. A nebo napište komentář, co si o tom celém myslíte, jestli jakoby jste tý koalici fandili, nebo vám to bylo jedno, jak to ovlivní teďka ty další volby a tak. Určitě mě váš názor zajímá. Takže to je fakt všechno, já volím do práce, a vy se mějte a čau.